základ máme tady základ. Na pár dní dneska. To je úplně účast. Samozřejmě počkejte, my jsme ve tmě. Světlo. Tak, ale já. Prvního srpna bude další pár dní, takže určitě všichni pište. Je to tady bomba. Prostě. Lístky mizej pod rukama. Tak, a máme tady pro vás program. Vybere další čas. Další čísla? Kdy jsi příští víkend? Kde jsem příští víkend? Já jsem příští víkend v Dobříči. Dobříči, Praza, páno. Krásná akce pod širým nebem. Ano. Hele, a jdeme už, na to, v reále nás už, čeká. Asi musíme připravit a jdeme na to. Máme tady další závěrečnou scénku, ale jede já. To já. A honíček, je to bomba. Nelojová. Určitě lístky jsou ještě před prodejem, takže rozhodně možná přijde i Leoš Mareš. On vám teďka zaspívá. Být stále mlad. Abych si přál být stále mlad. Aspoň jednou v týdnu. Nikdy mládí, tak nikdy stáří. Jenom mládí být stále mlad. To bych si přál víc stále mlád. Jo! Jeden! No,
Let's go!
Valče, mějte se krásně, ahoj!